natočím. Poslední přání před spadnutím. Ahoj, mami. Gabi, hledáš tam skulinku. Jo, super, čatujeme. Ruku, na toho bude. Pomož! Pomozte mi někdo! Ahoj. Ahoj. Gabi, ty si dej tu. A moje nohy. Daj tu nohu, ne, když na to podrou. Takže Baru. To by se ještě moc štěrby neděje. Steflin, si dej tu nohu. Peťo, nechceš se přidat? Jo, já vím, Teo. Já vím, že máš nohu. A já mám taky 2 nohy. Bači, tak oni strašně chtějí na tu ruku tam. Hej, Na tu ruku. Já mám dát levou nohu. Kiko, ty dej levou nohu. Daj kde má levou nohu? Musím udělat pro vás. A co já? Evo, ty Ta si tam sedla. Ty dej tu volnou ruku na modrou. A já? Gabi, ty dej. Co máš volnýho? Levá noha. Levou nohu, já musím jít. To točím. To prostě. Ale pořád, jak říkal, jsi na tom ještě dobře, podívej na ně. Oni jsou tam pěkně zamotaný. Steflinko! Proč ležíš? Steflenko! Ano, přesně. Tuhle ruku! To jsi to udělal! Dej na tu zelenou! Kristo! Zase samovího! Kiko, dej pravou ruku! Daj na tu světle zelenou! A já! Evo, ty dej! Evče dělá most. Co to děláš? Já? Ahoj. Ruce pod Evčou. Ty máš pravou ruku, dej na tady tu ruku. Když Barča je na tom nejlíp, ta se vůbec nezamotává. Ta se sama hraje s sebou. Já taky, já jsem úplně v pohodě. Dej pravou ruku na to ruku. Dej pravou ruku na to ruku. No, ještě, víš dopředu, jo, jsi tam, jo, tak. Teď to zkusíme pomrhnout. No, ještě jenom moje kalhoty. Vy dvě jste pořád v pohodě. Natáčíme Evin zadek, víš. Baru! Ne, Ty jsi... já už to nedělala. Předělej. Předělej na to hodně. Semka na růžovou někdo něco měl. Až to nedám. Ne, ještě teďka říkám já.